Tak. Ježiš, negrýňa. To víš. I like it. Jedem, Janíčko, jedem ve třech. Dobře. Tak třeba ti uděláme rekord. No, neříkej to zase D-Center. A tak tohle je na Surva nejlepší, ale. Jo. Tam to obíháš prostě celý dokola. Po pivo nejlepší jak ty. Jo. Konečně někdo, co? Jak je tam ten plakát a dole je napsaný prej Steam Valve. Ježiš, ta nula je tak hezká. Jaká nula? Ta tvoje nula. Nebuď. A Popi, ona má v hodinu víc jak ty. Mám nulu. Nemá krytý trapác, jo, asi nejlepší z CSK zase. Ne, vy jste to pustil. Jo, počkej, jako to, když jako kliknu to ráno, to pustím, jo? No, teď už ti běží čas, no, teď je to... Jupi, vyhrajeme, nejdýl vyhrajeme, no. Pojď nahoru. Jdu. Kde jsi šla, skoro, díkej. Počkej, a proč běžíme nahoru, když dole jsou náboje? Protože se to obíhá vždycky celý. No jo, pak už to se sere trapát. Aha, debil vole, to jsi posrál, jdemem. Hele, prosím tě, na tohle tudy si budeme pak probíhat, jo? Jo, to je dobrý, můžu to taky rozstřílet. No, dřevo určitě ne. Jako abych třeba dřevo, tak, dřevo jde. M16 bych rozstřílel, jdeme? Jdeš dolů. Ty vole, jsi dobrá, Jeníčko. Jo, držu. Ničko, počkej, jak se sprintuje? Nesprintuje. Jo, to je walk shift, ten to vím. A teďka jdem jako, počkej, proč jsem se nahoru? Protože to obíháš vždycky. Jako mi to bude tady hodinu obíhat, jo? No, ono si nemyslí, ono to tak jednoduchý není potom. Proskočil nás dolů. Teď mám v zádech tanka třeba. Jo, ale počkej, mě má ale Hunter, jako mohl bych si pomoct. No to já těžko, když jsem dole. Dobře, běžte do prdele, vole, vy nemáte rádi bezeranti. Se potřebuji vyhýlit, Popi, pohlídáš mě? Jako tenhle surf je docela jednoduchý, já bych tam možná dala jiný, těžší. Jo, ale nemá chorý, Haníčko. Proč? Tady máte ještě nějakýho nováčka, jo, na Hikyho. Já jsem se mu schoval, kámo. Aaaaaaah! Neschoval jsem se, Popi! Je čurák zasraný, já ho zmlátím, vole. Tak ne, no. Já tu hru nemám rád, to je moc těžký, tohle na něj všechno. Hej, ty vole, jsem spadl do toho. Nedupej na mě, buzerante. Janíčko! To je... Pojď pro mě! Pojďte pro mě, vy buzeranti! Bože jo, díky Janíčko, jsi nejlepší. Já vím. Vem si adrenalin a pojď.
tam, no. Jsem naspírovaný čurák, aaaa. Co to je, vole? Skoč. Ne, ty vole. Já, pěkný buzeráte. Odstravli tohle. Jdu bomby. Ne, jdu bomby. Dej si molotka. Všechno poberu. Buzi, pozdechejte geové, teplý. Buzeranti. A nech mě, vole, jenom si děláš pro mě mlátí, ovenčko. Nepovolená jízda, dobře, beru kámo. Peníčko, ty jsi umřela? Peníčko. Jo, už jsem umřela, no. Jako takový velký profík, jo. Necháváte. Kecáš. Nechali jste mě umřít. Já jsem se snažil ti pomoct. Málo. Ale když jsi teď do vánské půvole. Seba to si vezmu nějakou snajpku nebo co to je. A půže dáte. Ne, posraný jazyk, vole, teplý. Buzi, nechte mě, vole, teplo. Na to seru. Jsi vlezdej na tohle. Buzny. Peníčko, oni jsou teplý, oni jdou po mně. Tak jsem mrtvý, no. No ne, já žiju! Jo, pokud mě zachrání, chápeš? Zvrtuje, jo. Bude, jo. A jsi mrtvý. Já musím jít za... Já musím za 20 na chvilku a fuck jo. A kam jako dej zase nebo co? Kamarád potřebuje poradit tohle někdo šeče. Jeničko, ty jsi s tou brokádou? Ne. Ty jsi M16. Jo. Zdopi! Ahoj, Jeničko. A daj. Jeňko, udělá. Super. Jo, už po druhý. Vyká zeleně čas. Ano, mám zlatou medaili. Ne, nemáš, máš stříbrnou. Mám zlatý standard. On je Čech, na něj můžeš česky. Jím je Čech, jo? Jo. Jak víš? Protože ho mám v přátelích. Kecáš. Já ho znám. Je dobrý jak svíňa, že jo? Je, no. Já ho znám i osobně. Charger,